Napsal mi Clash of the Stars, abych tuhle sobotu zápasil v Ostravě, nebo možná ne, já nevím, ale měl jsem od nich spousty nabídek, který si všechny projdem a řekl si i vlastně spoustu dalších věcí, které jsem odmítl za svoji kariéru nebo za svoje dění na YouTube a proč jsem to odmítl a proč ještě stále nejsem v práci a jak je to možný. Nicméně možná si projdem i alternativu, co bych dělal v případě, že bych chtěl jít do práce, jo? Protože možná se nad tím nikdy nepřemýšleli, ale každý jednou někdy půjde do práce, asi i já pravděpodobně taky nemám nekonečný budget do konce života, že bych tady mohl sedět a nechodit do práce a myslím si, že se to blíží, takže jo, je čas si najít novou práci. Každopádně, co bych mohl dělat teoreticky po YouTube, protože momentálně nevydávám tolik videí, Fortnite na budu mrazu, jo, já jsem Fortnite furtce, takže já jsem na budu mrazu s tím, jo, a nejenom kvůli tomu, že tady mám zapalou klimatizaci na 17 stupňů, ale i kvůli tomu, že momentálně Fortnite nikdo nezima. Každopádně první věc, co bych jako relativně mohl dělat, co je tak možná i blízko tomu YouTube, je právě Clash of the Stars. Ano, já jsem od Clash of the Stars dostal nespočet e-mailů a různý korespondence a pozvánek, že bych u nich mohl zápasit. První jsem dostal snad půl roku předtím, než byl první gala večer, 10.8. A já tady asi nebudu ukázat přímo ten e-mail, ale dostal jsem prostě pozvánku, jo. Každopádně dostal jsem pozvánku do Clashe a tu jsem naprosto neodepsal. Potom jsem dostal ještě jednu pozvánku, no a to jsem taky neodepsal, tady stavu, že o týden později, jo. Důvod, proč jsem ani neodepsal, bylo ten, že v té době za jakože jsem natáčel každý den, takže jsem si úplně nevyhledával práci, teď bych to asi taky nepřijal, protože Clash je asi ta poslední varianta, kterou bych se chtěl vydat. Je to tak, já proti Clash nic nemám, v sobotu se dokonce chci jít podívat na jejich gala večer v Ostravě, takže pokud byste chtěli se tam taky podívat a nechci dostat, tak můžete koupit jejich pay-per-view. Nicméně, takhle nechtěl bych jim působit, takhle to řeknu. Jo, to stejný s Red Facem a spoustu dalších organizací. A to je důvod, proč jsem nikdy jejich nabídku nepřijal. Byl jsem zvaný na jedničku, na dvojku, možná na nějaký další ty, ale nikdy jsem nepřijal. Já jsem sám jenom jednou potají vloupal, aniž by o tom věděli, což možná byli trošku naštvaný, ale hej, prostě život je život, jednou se prostě odneš tam, kde nemáš. Nicméně, já nejsem člověk, který by úplně měl rád bojový sporty, ačkoliv já trénuju MMA trošku ve volném čase, tak definitivně to netrénuju kvůli tomu, abych šel do Clashe. Možná třeba někdy za pár let, až fakt jako budu desperátní až třeba v Kauflandu zakázou mě to nebude bavit, tak třeba půjdu do Clashe. Jestli ještě o něm budou mít zájem. Nicméně teď aktuálně do Clashe. Sorry. Vlastně to stejně i s Red Facem, ale Red Face je jakoby fakt jako už o úroveň níž. Jakože Clash je tady, Red Face je tady, moje šance, že někdy budu v Clashu dostat Red Face je někde tady přibližně. Prostě není. Každopádně Redface mi taky napsal, kámo, mimochodem. Kdyby teda napsali na e-mail, nebo minimálně jsem to neviděl na e-mailu. Napsal mi konkrétně na Instagram a doslova mi napsali z jejich profilu. Napsal mi zprávu: ahoj, chceme ti nabídnout zápas u nás v rámci showfightu. Šel by si s jiným youtuberem, nečekáme profi zápas, ale krásný showfight v rámci možností zápasníků. Nabízíme divákům jak profi zápas, tak i showfighty známých osobností, což ty Jakube si. Dej vědět, pokud tě nabídka zaujala a domluvíme se dál. Tým Redface. Já jsem napsal díky, ale ne. Až někdy je to třeba brát a budu chtít někam jít, tak určitě o tom budete vyvědět jako první, nicméně jako ne. A i kdybych měl jít do práce, tak tohle to není jedna ze cest, kámo, to bych radši možná propagoval gamble, který jsem už jednou v minulosti propagoval, na což já nejsem hrdý, jo, byla to blbost, nicméně v té době jsem nebyl úplně zkušený, bylo mi asi 20, jo, byl jsem prostě hloupej, což ne, že bych jako nebyl, ale prostě propagoval jsem gamble, který tahá z lidí peníze, za viděnou toho, že dostanu peníze, nikdy jsem ty peníze nedostal. Reálně nevím, jestli to bylo to tím, že by ta firma nezaplatila mýmu kamarádovi, který to domlouval, nebo ten kamarád nezaplatil mě, ale ztratil jsem asi 500 000 korun. Každopádně jo, gamble spolupráce jsou něco, co strašně moc vydělá. Minimálně tady ty keydropy a automaty a všechno tady, já jsem to v minulosti mohl dělat, jo. Mohl jsem to dělat už v roce 2021 za nějakých několik set stovek tisíc měsíčně, ale nepřijal jsem to a minimálně ty automaty keydrop jsem dělal, protože jsem hrál CSko a říkal jsem si, jo, že to je neškodný a pak mi došlo, že vlastně to je úplně doslova jedna ku jedný, jo, že to je gamble jako gamble. To ne, že bych si nikdy for fun nezahrál automaty s kamarádama, ale rozumím, bych to už znova nechtěl propagovat někomu z vás, takže to nedělejte. Další věc, kam jsem byl v minulosti pozvaný, ale pouze telefonickým kontaktem, takže tomu nemám nějakou zpětnou konverzaci nebo nějakou korespondenci, je právě první ročník TV show Lighthouse. Jo, to by byla super zviditelnice v nějakých takových televizních show, jako jsou Survivor, Lighthouse nebo nějaká jiná TV show. Protože konec konců v té době, když jste byli v Lighthouse, tak vám followři rostly raketovou rychlostí. Nicméně bylo to období covidu a mě spíše vyhovovalo natáčet na YouTube, takže jsem to odmítl. Ale mohl jsem za to mít snad jednu korunu na faktuře, což je super. Ale nešel jsem do toho, protože šance, že bych vyhrál, až bych byl nejvíc oblíbený z Lighthouse, byla hodně malá a hlavně bych to tam asi s těma lidma nepřežil, asi bych tam spáchal nějaký nežití nebo tak něco, kámo. Týden s influencerama někde být, ne, to nebyl týden, to byl měsíc, tak to žádný případ. To ne, ani za milion. Takže TV show taky nehoši. Nicméně další věc, co bych teoreticky mohl dělat a co jako mě je docela blízká, je kameraman / editor. Ono možná o tom nevíte, ale v minulosti hodně dávno
jsem si všechny videa stříhal sám. Jo, konkrétně bylo to v období s Viktorkou, když jsem třeba do dvou byl ve škole, od dvou přišel domů a do 12 lomeno do jedný ráno si stříhal videa a potom šel zase do školy. Takhle to probíhalo furt dokola, až jednou mi z toho přeplo a řekl jsem si, že už nechci stříhat videa a od té doby už si nestříhám videa. Ale umím to a myslím si, že dokonce proto mám docela cit. Takže něco takového bych určitě zvládl. Dokonce jako kameraman jsem působil kdysi pro Baxe, Herdina, Vedryho, jo, takže zkušenosti mám a možná to by mohla být věc, co bych třeba po YouTube dělal, nebo co bych teďka mohl začít dělat. No ne, tahle práce mě docela bavila, ale asi jenom to natáčení. Ten střih videa už je tolik nebaví, protože když máte fakt dlouhý záběr, tak to zasíte dlouho a je to všechno taky zdlouhavělý a neděláme to úplně dobrotu, prostě není to dobrý na moji psychiku. Samozřejmě ve volném čase se ještě občas věnuju i třeba nějakým jiným natáčením. Občas jsem pozval na nějaký natáčení PTK nebo RTA, jo, protože s Denisem se docela dost bavím. Dokonce v několika jeho v klipech jsem. Jo, pojďme si možná ukázat, jaký třeba by vás to tak zajímalo. První klip, ve kterém jsem snad tady se nejnovější. Tady jsem dostal, já to jsem já. Wow, moje věc chvilka. Ne, já jsem tam dostal často, jakože ne nějak moc. Tady třeba jsem tady taky jsem tam někdo označil na Instagramu. Je tam spousty záběrů, ve kterých jsem, jo. Jo, tady jsem. To jste 3 roky starý, jo, to je extrémně dávno. Jo, tady vidíte, že tady jsem já. To slá moje věc chvilka. Tady jsem, to jsem já. O můj bože, je záchvilka. Ne, hele, jak říkám, jsem na spoustu natáčení, dokonce jsem natáčel nový klip, tak to vám můžu tak trošku týsnout a ten klip bude fakt pecka. Asi si počkejte na svou verzi. Ale byl jsem tam, prostě dělal jsem tam auto. Jak říkám, počítal jsem na hodně těch natáčení auta třeba. Takže bych něco taky mohl organizovat nějaký takhle akce, ale úplně zatím se k tomu nemám. Třeba časem, jo, za pár let bych určitě chtěl dělat nějaký akce, ať už právě takhle hudební festiáky nebo nějaký natáčecí akce, nebo bych, jak říkám, chtěl třeba dělat i s youtuberama, protože konec konců spoustu lidem jsem na to třeba natáčel videa. Pro spoustu lidí vidělám i thumbnaily, jo, kdo by nevěděl, tak moje portfolio s thumbnailama je fakt hrozně hluboký, jo, dělám pro Mayfina, pro Natálku, pro občas fakt různě lidi, jako tady jste zrovna strašný, jo, co jsem měl, tohle je hrozná natura, jsem rád, že se nepoužívá. Ale je prostě spousty lidí, pro který něco dělám a ve volném čase třeba, když nedělám svůj YouTube, tak fakt jako se snažím zapojit do různých aktivit, jo, jako který jsou třeba kolem, který můžu něco přinést, i když to třeba je z velké většiny spíš jenom zábava. Další možnost, co bych mohl dělat a co jsem jako měl nabídku, že bych mohl dělat, je, že bych například natáčel takovýhle videjka, jo, že bych prostě s někým přišel a něco říkal o nějaký značce, ale to by mi taky asi nevyhovovalo. Nevadilo by mi to asi natáčet tím mobilem, ale chodit za někým s mikrofonem a že... Počkej. Jo, to jsem já. Super, tak kdybych ti řekla, že máš minutu na to najít Bubblify stánek a jeden tam. Jako asi mě tady se trošku vadilo, no, ale samozřejmě není to špatný. To je to jedna z těch lepších prací, ke kterých bych se třeba uchýlil, kdybych náhodou byl v situaci, v jaký jsem. Tady to prosím lajka, já jsem úplně váj. Dobře. Mnohem lepší práce by byla například se věnovat se živit jako social manager. Pokud nevíte, co to je, mohl bych tě doslat tohle. Už máš kafu adventní kalendář, jestli ne, pluci na novým kafu Instagram. A když říkám tohle, myslím, že dostal smrtelné tohle. Mohl bych dělat prostě sociální sítě pro tady ty OF stačny. Nicméně, jelikož OF úplně ne, že hejtím, ale dá se říct, že nejsem to asi úplně podporovatel, tak tohle to taky není cesta, jo. Sice jsem to mohl dělat to za tou kamerou já, že tak teď řekni kluci a tak, ale nebyla to asi cesta. Další věc, co bych teoreticky mohl dělat, je se věnovat autům. Ano, možná o tom nevíte, ale já jsem fakt extrémně moc času věnoval různému detailingu a prostě celkově nějakým úpravám aut, takže to je další jedna z věcí, který bych se věnoval, jo. Asi bych se věnoval jenom leštění a uklízení aut, protože technicky, jakože motorově bych asi nedokázal nic moc udělat, možná tak by měnit olej a filtry, jo, jestli vůbec to. Ale tohle by mě docela bavilo a fakt mám hodně zkušeností s tím, že jsem upravoval jak svoje třeba žlutý autíčko, tak spousty jiných. A to auta mě baví celkově, takže jo, tohle se mi asi nevadilo jako práce. Ale prostě říkám si to, jestli není čas už na změnu. Přece jenom už natáčím už skoro 6 let na YouTube, už je to dlouhá doba a už bych možná pomalu měl začít nějakou teoretický práci. A když jsem tady věnoval jistě všechny věci, tak mě furt napadá, že možná by to chtělo něco jistějšího, ale nevím úplně co, takže tak. A nebo bych mohl prostě ve zkratce dělat něco jako klauna třeba. Konec konců budu na letošních Fortnite táborech a tam taky budu taková jakoby, to je jedno, hele, kdybyste prostě chtěli na Fortnite tábor, tak máte když tak dole v popisu link. Nicméně, skvěle mi napište, co si myslíte, že by, jakože co byste vy třeba chtěli dělat za práci, protože já nad tím přemýšlím a říkám si, když nic z tohohle se mi nelíbí, tak to bych čertu mohl dělat. Mně se asi nejvíc líbí to zaměření na ty mediální, nebo na ty sociální sítě, anebo na ty auta, jenže autům nerozumím. No nic, tohle je všechno, mějte se pěkně, čau.